V tomhle videu vám ukážu ty nejjednodušší cviky s vlastní váhou, díky kterým dokážete i dost zesílit. Já cvičím něco okolo už půl roku a cvičím jenom pouze s vlastní váhou. Nepoužívám žádný činky, nic takového. A i přesto jsem dokázal díky tomu dost zesílit. A taktéž vám ukážu, jak ty jednoduché cviky můžete i posouvat. Budu moc rád za like, za odběr, no a jdem se na to vrhnout. Ještě jsem zapomněl zmínit, že v tomhle videu vám ukážu cviky, které jsou primárně na ruce a na záda. Ok, mám tady první cvik, který je za mě asi ten nejlepší a můj nejoblíbenější, a to jsou kliky. Teda, teďka vám ukážu tu jednodušší verzi a to jsou kliky na kolenou, ok? Neboli holčičí kliky se tomu taky říká, ale to je jedno, ok? Kurňa, teď si mi tady nechcou ty vole dávat kolena, ochu, budu mít špinavý teplaky. No, nevadí, no. Prostě tohle jako... Věřte mi, že i s takovýmhle cvikem se dá dost zesílit. A potom, jak už budete dávat kliky na kolenou, tak můžete dělat takovýhle kliky, což mnohem těžší, jakoby, takže tak. Jako, nejsem žádný odborník, ale za mě je tohle to fakt jako kurně dobrý cvik. Takže tohle to jsou kliky, není třeba vám to nějak extrémně jak popisovat, prostě nevím, co bych vám k tomu jinému řekl, prostě kliky. Teď si mám takovou challenge, dát co nejvíc kliků po sobě. Uvidíme, nevím jako kolik dám, jako můj rekord je třeba tak 50 třeba, ok, takže to je špinavý, jo. No jdem na to. 2, 1. Pojď. OK, 40 si myslím dal. Kurňa, tak to nebyl dobrý nápad se takhle hned docovat na největší počet kliků, protože jsem se teď úplně zničil. A dal jsem 40. Napište mi schválně do komentářů, kolik dáte vy, už úplně vidím, jak mi budete psát. Ty vole, Daniel, já jsem dal 200 kliků, ty vole, naraz. Pokud budete napsat, tak vám nevěřím, dokud mi nepošlete video. Třeba někam na Instagram do DMs, OK? Jinak vám nevěřím. Další cvik tady máme, dost jednoduchý, ne, nejsou to dipy, ale je to čisté jenom prostě vis takhle na bradlech. Vím, že to vypadá strašně jednoduše, takže to jednoduchý je, ale věřte mi, že když takhle dokážete viset na bradlech fakt dlouho, tak už to začne být potom docela záhu. Nikdy jsem to takhle jako neskoušel, jenom čistě takhle vis na bradlech, ale můžu to vyzkoušet, ok? Schválně, jak dlouho tam vydržíme, jestli to třeba potom později bude už náročný, ok? Nikdy jsem to takhle jen takhle čistě viset tam, to jsem nikdy neskoušel. A samozřejmě potom to můžete dát na těžší level a to jsou prostě takovýhle dipy, ok? Oproti visu na bradlech je to mnohem těžší. Nechcete se sebe dělat nějakého chytráka a poučovat vás o tom, co byste měli dělat takovýhle. Jenom vám v tom videu chci prostě ukázat, co já dělám za cviky a tak, a můžete se tím aj inspirovat, OK? Takže nechcete vidět nějaký komentář, že ježiš, dělal jsi nějaký vychytraný dneska, tyhle, jsi dělal za nějakého Marťánka, tyhle, chci tady poučovat lidi o tom, co mají dělat. Ne. Tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. Kámo, mě ne, že by mi to přišlo náročné, ale mě hrozně z toho bolí ruce, kam jak jsou ty bradla úplně tvrdý, kámo, au. Ok, stačíme to. Nechci se zatěžovat, ok? Nevím, jak dlouho jsem vydržel, docela jsem to odflakt, protože tady ještě budu mít taky několik cviků, takže nechci to tady nějak hrotit extrémně, nějaký PR tady jochu. A ještě tady dost dobrý cvik, který taky já dost často dělám a můžete ho dělat taky samozřejmě, a to jsou bar dipy. Ten si myslím, že je ještě jednodušší než dipy, ok? Takže taky dobrý cvik. Dobře, teďka si dám challenge dát co nejvíc dipů, což už není tak easy cvik, ale chtěl bych rád aspoň tak 10, ok? Minule, když jsem dělal dipy v tom mém videu, kde jsem vám ukazoval, jak cvičím, tak jsem jich dal jenom 5, jo? Což teď už dám rozhodně víc, doufám. I'm sick of being mortal, I'm about to be a savage. I see a lot of things that I want, I will have them. I got a new mindset that I just... 10. Nice. Jo, to je docela v pohodě. No, protože jsem ještě předtím dělal největší počet mojí kliků, tak to je docela dobrý. A i přesto, že prostě tady nepoužívám žádný činky, tak prostě se dá dost dobře zatrénovat a pořádně si máknete, prostě není potřeba reálně činky. Samozřejmě činky jsou fajn, ale z vlastní váha naprosto stačí. Já osobně preferu cvičení s vlastní váhou, protože je to takový pro mě lepší a zatím nechci cvičit s činkama, ok? Stačí mi to takhle.
chyby jsou samozřejmě tohleto, ale jelikož tenhle ten cvik nemusí zvládat úplně každý a chci vám v tohle sobě vlastně ukázat ty nejjednodušší cviky, tak se rád dělat ještě takový jednodušší způsob zhybu, okay? Nebo přítahu, prostě nevím, jak se tomu říká. A je tady mnohem jednodušší způsob, jak dělat zhyby, který jsem já upřímně v životě nikdy nedělal, protože já jsem s přítahama jakoby nikdy neměl moc žádný problém. A to je tenhle ten, že takhle prostě si dám nohy na zem, takhle půjdu trošku, takhle jsem v takové pozici a jedu. Trošku můžu dát nohy trošku takhle, dopředu víc. A takhle, jakoby. Ono, jakoby ty bradle jsou dost vysoko, ono by bylo lepší, kdybych měl tu tyč, kdybych měl trošku níž, jo? Ono se to dělá líp, ale nic jiného tady není, takže tak. Tohle, takhle se dá vlastně trénovat, jakoby na přítah, okej? A potom je další level a to jsou takovýhle přítahy, prostě normální. Jo, takže tak. Zkusím teďka dát co nejvíc tady těle z těch přítahů, OK? Nebo zhybů, nevím jak tomu říkat. Nevím kolik jich dám. Když dám normálních přítahů maximálně 13, tak nevím kolik dokážu tohohle. Tak jdem na to. OK, stačí. Nevím, kolik jsem jich dal, pojďme tak 40. Jakože je to fakt mnohem jednodušší než přítahy, ale věřím, že to ale dá to i dost zabrat. Takoby teď jsem jich nedělal za stolik, ale myslím si, že to je taky v pohodě. Teďka si jdu vyzkoušet normální přítahy, uvidíme, kolik jich dám. Jakoby. Dejte like a odběr, myslím si, že to hodně zaslouží, ať už má 100 000 na YouTube. Slouží. Děkuji, ví, co dělá. It's a mess. If you wanna have success, you keep going like possessed. Drive it deep into your chest. Every failure is a test. Learn the most. 10 vole, to jsem ani nečekal, jakoby. Myslel jsem, že si tak míň, že dám, protože už jsem docela vysílený z těch ostatních cviků, ale not bad. Až tady jedna možnost, jak můžete si třeba zjednodušit přítahy, a to je tady s tím expanderem. No a to jde jak. Tak. A potom se dá dělat ještě muscle up, že jo? Což je takovej, není to úplně cvik o síle, je to spíš takový hodně technický cvik, ale taky dost dobrý. Aby jste to pochopili, teď mám fanoušky, kteří se na mě koukají, ok? A je to taky zajímavý, že vlastně uvědomit si, že za tím mobilem, se kterým natáčím, jsou doopravdový lidi, ok? Takže je to mega hustý a je to sen, ty vole. Ještě jsem úplně málem zapomněl na cvik, který se taky dělá tady na rozdě, a to je prostě čistý vys na rozdě, ok? Věřte mi, že i ten vys na rozdě je dost náročný, ok? A držím. Já už nemůžu. Jsem pojď noob. Jak tady všichni sledujou. Dejte odběr, abyste mu dodali sílu. Pojďte, pojďte. Do prda. Tak ty mám motivac. Do prda. Jak na Twitch takový ten NPC borek, jak úplně autorský, jak je to tohle teď do chatu, dejte odběr na někoho. Ty máš můj NPC bot. Samozřejmě dá se dělat ještě spoustu dalších cviků, ale chtěl jsem vám ukázat takový ty, který teďka já pravidelně hodně dělám. Dělám mají cviky na nohy, ale to mi přišlo takový nezajímavý, prostě dělám takový dřeby, přeskoky, taková nuda, chtěl jsem ukázat něco takového zajímavějšího na ruce. A teďka už jsem vám ukázal všechny cviky a jdu si teďka zacvičit prostě a jdu si všechny tyhle ty cviky dát dohromady do celého opakování, takže takový trošku sestřih uvidíte. No nic. Dobré, dal jsem dva. Není vůbec špatné.